zatočte sa kolem nad milého dvorem, skažte mu novinu, že sa vdávat budu. Už jsem na ně čekala 55 let, už mě má hlavěnka, začíná šedivě. Husíčky, husíčky, vysoko letíme, vysoko
Tak a teď, když se připraví další program, že jo? Jo, děkuji, vy zase hezky. Co se tomu říká? On ví. Tak, žongluje. A teď si dáme jednu písničku, kterou jsme si složili, do lidova. Zabili Michala.